Ahoj děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 7, cvičení 1. Přečteme si zadání. Vypočítejte. Řekněte, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. Jdeme se na to podívat. Tak tady ta první dvojice 22 plus 8 plus 1, 22 plus 9. Tak, jak by měly spolu souviset? Už to vidím. Tady ta devítka je postupně přičtena. Nejdříve 8, potom 1, čili i 8 plus 1 rovná se 9, čili vlastně tyto výsledky by se měly rovnat. A proč je tady zrovna takovýhle rozklad? No proto, aby tahle ta část, tohle první sečtení, dávala dohromady celou desítku. Takže 22 plus 8 rovná se 30 plus 1, 31. Je to taková pomoc příkladu 22 plus 9. Mohu si to jednoduše rozdělit přes desítku, rovná se 31. Takže podívejte se na tenhle příklad. A pokud nevíte rychle výsledek, tak se podívejte sem a v duchu si tohle to vypočítejte. Takže kolik je 14 plus 8? Ano, rovná se 22. Zkontrolujeme 14 plus 6 rovná se 20 plus 2 rovná se 22. Takže zase to zkusíme tady od spoda, ale zkuste se sem nedívat. Zkuste v duchu si představit ten rozklad. Pokud nevíte přímo, Výsledek příkladu 26 plus 7. Tak, kolik pak to je? 33. Kdo byl rychlejší? Výborně. 26 plus 4 rovná se 30, plus 3 rovná se 33. Tady nahoře je rozklad té sedmičky do desítky a přes desítku. Tak, tohle je ukázka sčítání. Ve spodním e, řádku ty dvojice jsou podobné zase. Je to rozklad tak, aby tady ten začátek postupného odčítání dával dohromady celou desítku. Takže 32 minus 2 rovná se 30 minus 2 rovná se 28. 32 minus 4 rovná se 28. Čili tyto dva příklady mají stejný výsledek, ale ten horní je s rozkladem toho spodního čísla. Takže 26 minus 6 rovná se 20, minus 1 rovná se 19, 26 minus 7 rovná se 19. Zkusíme to jako nahoře. Podíváme se například 38 minus 9 a zkuste si v hlavě představit rozklad, který vám pomůže. Když si ho nedokážete představit, podívejte se sem, ale bylo by to lepší, kdybyste si to udělali jen tak v duchu. Tak, kolik je 38 minus 9? 29. Výborně. 38 minus 8 rovná se. 30 minus 1 rovná se 29. Tak, tohle bylo pro ukázku. No, a nyní už musíte jenom poctivě počítat. Možná, že by proto, aby to bylo obtížnější, by bylo lepší, kdybyste začali vždycky tím spodním příkladem a tím horním příkladem jste si to zkontrolovali, jestli se zde dole počítali správně. No, tak se do toho dejte.